kulturní dům v Prušánkách se hemžil pestrobarevnými kroji z oblasti Podluží, Slovácka, Brněnska, Hanácka a nebo Slovenska. Již tradičně se stal centrem konání krojového plesu, letos již po 16. Jeho organizaci má na starosti Prušánecká chasa, ve velké míře se na ní podílí Stárek. Jakým způsobem ples připravuje? Tož má to všechno na starosti, ty tombolu, muziku a uvádění. Klasa se tady sejde a tancují a baví se. Tak dojeli nám z Moravskej, z Mikulči, z Rakvic a Prušánský Old Star tady je. Hosté tančili, soutěžili v tombole a dobře se bavili, také díky hudebnímu doprovodu, kterým se letos stala skupina Mistříňanka. Mistříňanka ráda podporuje tady takovéto akce, to znamená plesy, koncerty, samozřejmě má vánoční koncerty a podporuje tady mládež v krojích, samozřejmě hrají taky v kroji. Mistříňanka je dost známa. 3 roky jsme se snažili, aby jsme našli termín, aby se tady mohlo hrát, jo? Protože nebylo možno, aby jsme ten společný termín našli, jo? Takže jsme velmi rádi, že se tady můžeme prezentovat. Jo? Takže myslím si, že vidět, že tady lidí je spoustu a lidi se krásně baví. Tady je obrovská tradice, tady samozřejmě kdysi bývali Podlužané, vyrostlo tady spoustu tanečníků a muzikantů, tady bylo několik cymbálových muzik. Od té doby samozřejmě to už skončilo, ale jinak hody tady máme, jedny z největších na Podluží a všechny akce máme celkem navštívené. Chasu máme kolem 50 lidí, takže myslím si, že celkem úspěšné je to tady. Další akce, které navštěvujete s chasou během roku? Tady máme krojový ples, velikonočku, hody a vinobraní. To jsou takové stěžejní akce. Takže máme v Prušánkách tyto 4 stěžejní akce a pak samozřejmě jezdíme všude v okolí, hlavně okolní vesnice, jejich hody a krojové plesy a tak. No, myslím, že se letos jede i do Prahy na Moravský ples krojový. Tam se taky jezdívá občas, to je pěkná akce. Kolik je vás v chase? Asi 15 děvčat a 35 chlapců. Je to silná folklorní tradice u mladých lidí? Určitě, udržuje se to docela dlouho a každý rok přibývá tak 5 chlapců a 3 děvčice. Kud jste sem přijel? Ze Silovek u Brna. A je v Silovkách silná folklorní tradice? Snažíme se, hody u nás bývají dokonce 2 za rok, plesy máme také, nikoli tak krojové, ale i v okolí hody jsou, takže dá se říct, že tradice u nás se udržují, ne tak silně jako tady na Podluží, ale má to u nás taky náboj a dá se říct, že si užíváme. A kolik vás je v chase? V chase poslední dobou takových 12-14 párů. Tady je také specifické, že se tady volí Miss Plesu a Šohaj Plesu. A ti vyhrávají, vlastně volí to všetci návštěvníci toho plesu. A ti, co vyhrajou, tak vyhrajou dort a nějakou flašu. Vyhlášení Miss a Šohaja Plesu proběhlo po nástupu chasy. Miss Plesu se stala Marie Neradová a Šohajem Plesu se stal Ondřej Stávek. Vítězové spolu se Stárkem při této příležitosti srdečně poděkovali paní choreografce Bibině Stávkové, která jim již tradičně pomáhala nacvičit besedu. Vítězům gratulujeme.